Když v loni v červnu zasáhlo jižní Moravu tornádo, princ Konstantin z Lichtenštejna byl zcela otřesen. Jeho rod má k jižní Moravě a oblasti Hrušek velmi blízký vztah. Knížecí nadace věnovala 5 milionů korun na obnovu edukační zahrady zdejší mateřské školy, která byla naprosto zdevastována přírodním živlem. Jaký je váš vztah k jižní Moravě? Jezdím sem jednou, dvakrát do roka. Miluji to tady, mám rád krajinu, mám rád kulturní dědictví, které je tak spojené s historií naší rodiny. Jsem na to pyšný, že to kulturní dědictví se rozvíjí. Vždycky jsem rád přicházím se podívat, potkat se s lidmi. Mám to tady rád. Přispívá vaše nadace pravidelně dětem? Čas od času nadace přispívá na děti, protože nadace má i svoji filantropickou část. V rámci této filantropie samozřejmě my se zaměřujeme na děti, protože děti a příští generace, vzdělávání příští generace, to je ta nejlepší investice, kterou můžete všude po světě udělat. Obnova zahrady mateřské školy je zatím v procesu budování. V jaké fázi se tedy projekt nachází? Budování neboli obnova zahrady tady v mateřské škole je ve fázi hotového projektu. Nyní připravujeme výběrové řízení na dodavatele. Vzhledem k tomu, že jsme to nestihli v zimních měsících, tak jsme museli tu dobu realizace trošičku posunout, jelikož součástí realizace samotné je také výsadba zeleně, kterou musíme teď už v této fázi provést až na podzim. Tudíž předpokládáme, že začátkem prázdnin se začne. Začátkem školního roku by mohly být hotové nějaké herní prvky, aby je už mohly děti využívat. Nicméně dokončení zahrady se plánuje až na měsíc říjen letošního roku. Projekt je opravdu velmi výjimečný. Architektonicky jej vytvořily dvě architektky Miroslava Beňová a Jitka Jiříčková. Jaké zajímavé prvky ženy do projektu zařadily a na co se děti mohou těšit? V projektu jsou využity speciální prvky, můžete je trošku popsat? V projektu bylo myšleno na to, aby se děti potkali de facto s dvěmi světy, se světem běžných hraček a herních prvků a se světem edukačních a výchovných prvků, které budou rozvíjet jejich vlastně přirozenou fantazii. Takže jsme zahradu rozdělili na čtyři části, vstupní část, která je úvodní, pak tady stojíme v té části, která bude hlavní herní pro menší děti a pak za ní začíná právě ta přírodní zahrada ze spousty akátových a různých prvků, které nebudou typickými průleskami, jako takovými, které znáte, ale které vlastně budou vést děti k tomu, aby si z nich ty průlesky udělali. Bude tam třeba i týpí pro noční nocování. A pak si myslím, že důležitá věc, která vlastně v té zahradě je ta obnovitelnost a udržitelnost zdrojů v rámci vody, kdy vlastně jsou dostavěny retenční nádrže, voda bude využívána zpětně a tady v té boční části vlastně ta je celá zasvěcená jakoby výuce a koloběhu života v přírodě. Takže jsou tam, je tam malý vinohrad, je tam ovocný sád, jsou tam pěstební záhony. Myslím si, že je to trendem dnešní doby běžně v těch zahradách jako takových, ale pořád se to v naší republice jakoby učíme, jak to těm dětem předávat. A i na vesnici, kde oni mají venku, že můžou si to vyzkoušet, tak spousta dětí neví, jak se vypěstuje mrkev, neví, že existuje kompost, neví, jak se kompostuje, neví, jak se hospodaří s vodou. Jak jste spolu spolupracovali a jak dlouho projekt vznikal? Projekt vznikal asi půl roku. Přijeli jsme sem vlastně těsně potom, nebo krátce potom, co tornádo vlastně tu zahradu zničilo, takže jsme viděli ten prostor už čistý a začínali jsme vlastně znovu, takže jsme si stanovili jsme si nějakou naši představu, vizi a tu jsme potom prostě projednávali mezi sebou. Zahrada se smyslem učit děti činnostem a dovednostem našich babiček, zahrada s možností sledování koloběhu přírody a vedoucí k ekologickým návykům, zahrada pro rozvoj dětského myšlení, kde mohou děti denně zažívat různá dobrodružství. To je projekt, který chce knížecí nadace podpořit. Princ Konstantin navštívil i děti ve školce a obdržel od nich zcela výjimečné dárky. Byli jedinečným poděkováním za pomoc.